describe as a guy who thinks he's flying is also known as a... Ahojte, vítám vás u dalšího videa. Tentokrát je to video spotřebováno, jak už jste si jistě přečetli v názvu videa. A je to spotřebováno po hodně dlouhé době. V posledním takovýmhle videu jsem říkala, že prostě už nestíhám spotřebovávat za měsíc jako tolik výrobků, abych vám to mohla ukazovat. Takže to vždycky natočím tohle video, až prostě těch výrobků bude tolik, aby to za to stálo ukázat. A to se stalo právě teďkom, takže můžeme hned začít, nějak to nebudu prodlužovat. Hned nahoře tady mám tenhle žlutý pytlíček z Laše, který asi každý znáte, každý, kdo jste tam někdy byli a něco nakoupili. V tomhle pytlíčku jsem měla takovou tu balistiku, takovou tu kouli do koupele a byla teda se skořicovou vůní. Vonila naprosto božsky, fakt jako luxusně, já jsem si k tomu pytlíčku chodila čuchat prostě kdykoliv to bylo možný. Ale teda musím říct, že v té koupeli mě nějak jako nepřesvědčila. Já jsem tam napřed jako zkoušela naloupat jako nebo hodit do té vody jenom trošku, to neudělalo nic, tak nakonec jsem tam hodila teda půlku té koule a stejně mi to přišlo takový, jako že to akorát obarvilo tu vodu, ale už to zase tak moc nevonilo, jak když to bylo v tom normálním stavu. Takže já nevím, jestli to prostě musíte použít jako fakt celou tu kouli na jednu koupel, aby to jako mělo nějaký účinek, aby to vonilo, nevím, každopádně ty ceny u Laše jsou celkem drahý, tohle byla tak jako jedna z nejlevnějších věcí, co tam byla. Stálo to kolem stovky a jako pardon, ale prostě koupel za stovku, jako to si fakt jako nechejte, to fakt nechci. Tak já nevím, jako já Laš nějak moc nemám v oblibě a ani to asi nehodlám měnit, takže znovu bych si to nekoupila. A další věc, co tu máme, tak trošku v... ne dezolátním stavu, ale je prostě dostříhaná, protože já takhle jakože krémy na ruce a různé věci prostě vypotřebovávám až do posledního kousku. Je to prostě takový zvyk. Každopádně tenhle krém byl od značky Blanchet B, kterou najdete v Kauflandu, je to myslím privátní značka Kauflandu. A prostě úplně obyčejný krém na ruce byl jakože z vůní aloe vera. A já nevím, jako to stojí pár korun, kolem 20-30 korun a prostě svou službu to udělá. Nemám k tomu víc co říct, takže rozhodně bych si ho koupila znovu. A další věc, co tu mám, tak je tenhle odličovač od Balei. Je to antibakteriální pleťová voda pro problematickou mladou pleť. A dělala jsem na ní recenzi, takže určitě vám dám odkaz dolů do infoboxu. No, já jsem s ním byla teda spokojená, akorát jediný problém je ten, že voní nebo smrdí dost po alkoholu, že ho tam de facto jako cítit. Což je asi pro tu problematickou pleť fajn, protože ty pupínky aspoň trochu vysuší, ale určitě pro lidi s citlivou pletí bych to nedoporučila. Moje pleť je taková, jakože snese snad všechno, takže mě to fakt nevadilo. Ale, jak říkám, pro citlivou pleť asi ne. Koupila bych si ho znovu, asi ano, ale teď momentálně jsem zkusila od Balei jinčí odličovač, tak uvidíme, jak si na tom bude stát ten. Další věcí je tady tenhle tělový krém k prevenci strií, který jsem koupila hodně dávno, tak 3 roky zpátky, když jsem prostě začala brát antikoncepci. Tak prostě ty hormony, že jo, jak začaly nějak tak jako se splašily nebo to. A tak už mi povyrostly jakože víc z prsa, tím pádem se mi tam vytvořily strie. A tak mi byl doporučen tady tenhle krém. Koupila jsem ho v lékárně, stál v té době kolem 150-200 korun, takže nic zas tak hroznýho. A ty strie jsem s tím mazala fakt každý den a musím říct, že to jako fakt pomohlo. Samozřejmě to nezbaví jakože úplně, prostě ty maličký jizvičky tam mít budete, ale rozhodně je to daleko lepší než předtím. A vyhazuju ho až teď, protože už je tam úplně minimum, tady nahoře mi ten obal praskl a navíc už je dávno po datu minimální trvanlivosti. Prostě jsem ho nedopotřebovala celý a už ho nepotřebuju, takže pryč. Ale rozhodně, pokud máte problém se striema, tak si ho kupte a zkuste ho, já myslím, že vám pomůže, protože mě pomohl. Další věc je tenhle sprchový gel,
který kopíruje vlastně vůni od Beckhama, Beckham Signature. Já jsem ho dostala vlastně v takovým dárkovým setu, že tam byl tenhle sprcháč a pak vlastně ještě toaletka, toaletní voda. A ten krém voní naprosto božský, voní vlastně stejně jak ta vůně, je to taková květinová, krásná vůně. A ten sprcháč byl fajn. Pamatuju si, že byl takový jako hodně hustý, takže se vám určitě nestalo, že by vám nějak jako v té sprše vytekl z dlaně nebo tak. Což bylo moc fajn a myslím si, že kdyby se prodával takhle jako samostatně a nejenom tady v těch dárkových baleních, tak bych si ho i znovu koupila, protože byl fakt hodně dobrý. Tak, teď už to mám takový jenom maličký věci. Tahle je taky taková jakože rozstříhaná, protože to byla tady tahle Garnier maska, samohřející maska pleťová. K té jsem psala recenzi, takže nebudu už k ní nic říkat a dám vám odkazu do boxu a rozhodně si ji koupím znova, byla fakt super. Pak tu mám další masku, ve které ještě něco je, ale už ji tu mám taky hodně dlouho a je to tady tahle pleťová maska a jedná se o péči o pleť před a po párty. Což jako málo kdy si vzpomenete, když jdete někam na party použít jako takhle masku před a po. Takže jsem ji fakt použila jenom jedenkrát a mám ten dojem, že jsem taky na ní dělala recenzi, takže vám taky hodím odkaz do boxu. Ale nevím, po druhé už si ji asi kupovat nebudu, protože si vzpomínám, že jedna ta maska byla taková docela dost třpitivá a taková hutná a nevím, moc se mi to nelíbilo. Takže tohle za mě asi spíš ne už po druhé. No a úplně poslední věcí je tady tahle báze na podoční stíny od značky Elf. Taky jsem na ní dělala recenzi už teda hodně dávno, protože už ji mám fakt hodně dlouho. A ona jako není úplně dopotřebovaná, ještě by se s tam něco dalo vydolovat. Ale tady ten aplikátor už je takovej celkem jako fuj, takže už jsem to radši hodila tady do spotřebovaných a začala jsem používat nový balení, takže jak vidíte, tak jsem s ní spokojená a určitě vám ji doporučím, stojí nějakých, ta jejich základní řada myslím stojí 39 korun, takže to je tohle. A to je úplně všechno. Já doufám, že vám to přineslo nějaký užitek, že si třeba koupíte tu masku od Garnier a nebo já nevím, tady tu bázi a ty ostatní věci, kterými jsem byla spokojená, takže si nekoupíte. Dejte mi vědět, jestli máte s některým z těchto výrobků nějakou zkušenost a jakou. Já si to určitě ráda přečtu. Tak jo, tak se mějte krásně a uvidíme se u dalšího videa. Ciao.